Radku, nakonec tedy druhá jarní porážka po výkonu, který zejména v prvním poločase ale nebyl tak špatný, jak napovídá výsledek. Rady, viděl jsi to tak? Viděl, měli jste balón, hodně jste to drželi, akorát se vám nepodařilo vypracovat si žádnou velkou šanci. Já si myslím, že jsme měli v druhé minutě velkou šanci, který bychom proměnili, tak by to asi jiný zápas. Za mě jako dneska Bohemka vyhrála zaslouženě, protože byla víc agresivnější v soubojích. My jsme třeba hráli dneska i docela na krásu, my hrajeme slušně, ale dneska prostě jsem tam neviděl zápal a Bohemka chtěla víc vyhrát za mě a to mě jako mrzí moc, protože to vytknu klukům určitě. Samozřejmě nemáme takový typologický hráče soubojový, jako má Bohemka. Bohemka to zjednodušila, hrála vlastně na hru na Prekopana, na Drchýho, hráli i na Kestlíka na tu stranu, kde jsme prostě první poločas jako ztráceli, piky nám dobře nenamazoval ty hráče jako křídlo. Takže tam jsme dostali i z toho góla na 1-0 a samozřejmě druhý gól rozhodl ze standardky. Nějaké příležitosti ještě byly, ale za mě jako dneska Bohemka vyhrála zaslouženě. Všiml jsem si jedné zajímavé věci. Na útočné rohy nechodil Marek Icha, respektive chodil na odražený balon. Tohle je jeho úloha? No, my to trošku točíme, samozřejmě spíš jako dlouho nehrál. Dlouho nehrál, neměl zápasový rytmus, nechali jsme ho na odrazu, aby to neměl moc daleko. Zase to není takový paličák, že by nám rozhodoval, my máme s tím obrovský problémy, jakoby, co se týče útočných standardek, hlavně jako co se týče hlav, tam se dostáváme strašně málo za mě. Na to, jak ty naši kluci stopeři jsou jako silní soubojoví, tak ty ofenzivní standardky máme slabý a tam to musíme zlepšit jednoznačně. Mluvili jsme spolu před zápasem, říkal si, že potřebujete jako Pardubice pomoc krajních hráčů, krajních záložníků. Znovu to dneska nepřišlo? Nepřišlo to, za mě hrál velmi dobře Kostě. Kostě podle mě první poločas tam pracoval, chodil za obranu, to jsme chtěli a byl náročný prostě a rozbíjel to pořád, roztrhal to týma náběhama. Zleva piky se do toho dostává pomaličku, prostě nebyl dole ani nahoře, tak to prostě je. Střídání Heli do toho nestoupil dobře a Sichrit se snažil, ale bylo tam jako málo šancí potom. Myslím, že Jany tam měl velkou šanci toho jako umí trefit a ještě Krobík, ale říkám, bylo toho málo dneska, té agresivity v útočné fázi málo. Děkuju. Mějte se hezky.